pro půl roku novýho přítele Michala a on teď dostal angažmá v Turecku. Tak bude to vztah na dálku nebo Hanka Mašlíková končí v Česku? Tak my s Míšou se vídáme a to jestli do budoucna já tam budu častěji, nebo Míša bude lítat, to necháváme jako bej. Důležité, že se vidíme, že ten čas si na sebe najdeme a vycházíme si vstříc, což je důležitý. Takže z tebe nebude taková ta fotbalová holka, co zanechá práce, skončí v kadeřnictví a stěhuje se za svým klukem. Hele, já fakt jako je těžký jako říkat nějaký závěry, jestli bude, nebude. Zatím prostě z Míšu, jak říkám, se prostě vídáme a já bych to dál jako neřešila, jestli půjdu, nepůjdu. Samozřejmě, že se snažím mu víc říct, protože on má nastartovanou kariéru a je důležitý, aby se na ní soustředila a já co budu moc, tak se prostě budu snažit mu co nejvíc pomáhat a být mu oporou. Byla ty si fotbalová faninka? Hele, asi jsem nebyla nějaká úplně, že bych u toho seděla, sledovala zápasy, samozřejmě, že tím, že člověk má partnera teďkon, tak to sleduje víc, hlavně kvůli němu, jako já jak říkám, jako když Michal má úspěch, já s tomu ohromnou radost za něj a samozřejmě fotbaly sleduju a hrozně se těším na to, až půjdu na první zápas v Turecku. Ty jsi kdysi, když jsi měla ty vztahy předtím, tak vždycky si říkala, a já už bych chtěla to miminko a je to fakt ten pravý a já už jsem se tím skoro jistá, tak jak je to teď? Hele, já jsem Gáby strašně rozčílená. Dneska zrovna jsem to řešila, protože přišla poslední kapka, kdy lidi vymýšlej, ale fakt jako konstruují lži a že jsem těhotná a tak dále. Já jsem už 4x v týdnu ve fitku, jako jedu fakt takový fyzicky náročný trénink, že by absolutně v těhotenství to nebylo možné a já bych byla absolutní magor, kdybych něco takového dělala svýmu tělu a svýmu miminku. My jsme spolu, jak si řekla, ani ne půl roku a já nevidím důvod, proč by se měli plánovat zatím mimčo. Jako samozřejmě jsem ve věku, že kdyby něco takového se stalo, tak se tomu samozřejmě oba postavíme, ale ne tak, že bychom plánovali. Jsou to lži a nesmysly a my se tím užíváme jeden druhýho a jestli jednou začneme to miminko plánovat, tak to určitě nebudu říkat jakoby do novin nejdřív, že plánujeme, ale budeme se prostě těšit z toho, ale jak říkám, jako mě hrozně mrzí to, že nikam nic nevypouštím a přesto vznikají prostě na určitých webech, tím nemyslím vy, lži. Takže Hanka Mašlíková těhotná není a dál bere antikoncepci. Hanka Mašlíková těhotná není a užíváme si jeden druhýho, jako ten vztah je na začátku a jakýkoliv jakoby do budoucna plány jsou naše, ale určitě ne takový, že bychom je zveřejňovali, protože může se zadařit, nemusí se zadařit. Uvidíme.